Dr Lubosz Polański, znany i lubiany czeski numizmatyk, specjalizujący się w numizmatyce wczesnośredniowiecznej i tytułem zachęty powiem tylko, że niejednokrotnie polemizujący w tym zakresie z profesorem Stanisławem Suchodolskim. Przy czym obaj panowie nadal darzą się szacunkiem i sympatią, co nie jest takie częste. Może troszkę szczegółowiej. Studia ukończył na kierunku historii w Instytucie Historii Czeskiej. Obydwa doktoraty z archeologii uzyskał w Instytucie Prehistorii i Wczesnych Dziejów Wydziału Filozoficznego Uniwersytetu Karola w Pradze. Od wielu lat pracuje w Muzeum Narodowym w Pradze jako kurator zbiorów numizmatycznych w części dotyczącej monet średniowiecznych czeskich. Do tego jeszcze prowadzi zajęcia z numizmatyki w Katedrze Nauk Pomocniczych, Historii i Archiwistyki na Wydziale Filozoficznym, również Uniwersytetu Karola w Pradze. Zakres zainteresowań i działalności jest bardzo szeroki. Co prawda zajmuje się głównie średniowiecznym memictwem, ale też i znaleziskami monet, obiegiem denarów, czeską historią, średniowieczną archeologią, ikonografią i genealogią przemyślidów. Owocuje to autorstwem licznych prac, publikacji, artykułów naukowych, monografii, bywa również kierownikiem lub współpracownikiem wielu projektów grantowych, redaktorem i wydawcą zbiorów, najczęściej chyba szczególnie właśnie zbiorów Muzeum Narodowego w Pradze z tak zwanej Chaurowej zbirki, o której dzisiaj też będzie mówił. Do tego, jako człowiek niezwykle zajęty, jest członkiem rad redakcyjnych czasopism fachowych, czyli numizmatycznych, współorganizatorem konferencji oraz kuratorem bądź współkuratorem wystaw numizmatycznych, a także średniowiecznej części nowej ekspozycji muzeum Dzieje w Muzeum Narodowym. Jest członkiem Czeskiego Towarzystwa Numizmatycznego i przewodniczącym Komisji Numizmatycznej Stowarzyszenia Muzeów i Galerii Republiki Czeskiej. Tym bardziej miło nam, że znalazł czas również na wygłoszenie referatu na Symnu. Dziękuję. Dobrze. Dziękuję bardzo, Eliza. Przepraszam, będę mówić po czesku, bo po polsku nie zdążę wszystko tak poprawně porozpravět. Vážené dámy, vážení pánové, předně děkuji organizátorům za pozvání na výroční jubilejní sesi tohoto sympózia a potom tedy česky bych se chtěl ještě jednou omluvit za to, že budu mluvit česky. Pokusím se mluvit trochu pomaleji a snad, kdyby cokoliv jste potřebovali dovysvětlit, tak se ptejte. Připravil jsem si referát na téma, které jsem tedy samozřejmě chtěl spojit hlavně se Slezskem, tedy slezské raně středověké nálezy a mince z takzvané Chaurovy sbírky. Chaurova sbírka je jedna z největších bohemikálních sbírek, nebo vůbec největší bohemikální sbírka českých mincí, která je v současné době ve státních muzeích v České republice. Samozřejmě některé současné české sbírky jsou daleko bohatší a v tomto ohledu tato sbírka vlastně představuje ještě navíc tedy dost důležitý historický pramen, protože vznikala po dobu 19. a 20. století, kdy dvě generace rodu Chaurů, František Rudolf Chaura a Karel Chaura,
sbírali tedy především české mince. František Rudolf Chaura byl vyučeným klempířem, poté tedy při službě v rakouském vojsku zakládal a hloubil zákopy v Itálii. Při té příležitosti nacházel spoustu mincí a poté po návratu z této služby se začal věnovat starožitnostem a specializovat se na numizmatiku. Tedy přibližně od roku 1861 až do roku 1945, kdy umírá jeho syn těsně před koncem druhé světové války, se vytváří kolekce v té době dostupných českých mincí. V roce 1890 se tedy začal na sbírce podílet i jeho syn Karel Chaura, který navíc tedy měl ten přesah, že publikoval nálezy a publikoval odborné studie o českých mincích a vydával vlastní časopis Numizmatické zprávy. Chaurova sbírka se poté, tedy po smrti Karla Chaury z rukou jeho dědiců, dostala do Národní banky československé, která ji koupila, a ta ji poté v roce 1950 převedla do Národního muzea. Obsahovala 13 344 předmětů mincovního, medailového a jiného nemincovního charakteru z 99% bohemikálního původu. Mincovní složka jako taková obsahovala 6869 exemplářů a tedy představuje více než polovinu celé této kolekce. Tuto sbírku, tu mincovní část a v počátcích i tu medailovou část se tedy snažíme v poslední době v Národním muzeu publikovat a vyšla již řada svazků této sbírky. Co se týče raně středověké části Chaurovy sbírky, tak ta obsahovala 899 mincí denárového období, 332 mincí brakteátového období, 3 stříbrné polotovary, tedy ingoty, tyčinky, hřivny, 9 ostřížků denárů, 36 moderních falz denárů, 1 pouzdro na brakteáty a jednodobové falzum brakteátu, plus 10 moderních falz brakteátů. To reprezentuje přibližně tedy 9,5% celé sbírky a 19% její mincovní části. V této části středověké je nečeská složka velice malá a obsahuje v podstatě 20 mincí v období denárovém a 27 brakteátů. O něco větší pak samozřejmě je složka v období 13. století, kdy Karel Chaura sbíral tehdy brakteáty nejenom české, ale i míšeňské, protože to rozlišení na české a míšeňské, tedy zahraniční brakteáty, v té době ještě nebylo pevné, proto tedy ten přesah i do zahraničí. Co se týče polské a slezské složky, tak v celé té Chaurově sbírce je má uveden tedy původ nálezové okolnosti, celkem 10 nálezů pocházejících z Polska, z toho 3 pocházejí ze Slezska. 9 nálezů jsou z období denárového, tedy z období kolem roku 1000, a jediný nález je nález z období brakteátového kolem roku 1278. Co se týče obsahu, tak jak jsem říkal, ta zahraniční složka je marginální a kromě 3 nálezů jsou vlastně z těchto nálezů vždy jenom jednotlivé mince. Výjimku tvoří nález z Dobřikova, kde jsou tedy 4 mince, 2 české, 2 polské, z Jarocina, kde jsou 4, všechny tedy české z té doby, a ze Zálesí, tedy, kde tedy Chaurova sbírka obsahuje 4 české brakteáty z tohoto pokladu. Co je třeba říct a předeslat dopředu je, že Chaurova sbírka vlastně tím, že byl Chaura významným sběratelem nejenom tedy v Čechách, ale známý byl i tady v Polsku, tak se do jeho rukou dostaly
dostávali mince ještě předtím mnohdy, než byly opublikované původními autory těch samotných soupisů, nálezů, obzvlášť teda v tom 10. století. A to nejen tedy jako u nálezů polských, ale i českých. To znamená, že v některých z nejstarších nálezů vlastně nejsou obsaženy mince, které jsou obsaženy v jeho sbírce, a tudíž tedy v současné době ve sbírce Národního muzea. To se bohužel promítlo tedy i do posledního díla, teda velkého díla tady polské numizmatiky, do FMP, kdy v podstatě kromě kujavského nálezu a části Dobřikovského tyto nálezy nejsou vůbec uvedeny. Z těch 10 nálezů bych vlastně chtěl představit hlavně ty, které mají vztah k Polsku, Boleslavu Chrabrému, který má tisícileté výročí korunovace, a posléze pro tu mladší období, tedy ty slezské nálezy, nejenom tedy pro to starší, ale pro to mladší, ty slezské nálezy, tedy se vztahem k zdejšímu území. Naleziště v Dobřikově je tedy jedno z těch, kde je mincí daleko více. Nejsou to jenom jednotlivé teda v té Chaurově sbírce. V současné době tedy v Chaurově sbírce jsou 2 české mince, nevládní ražba Oldřicha a vládní ražba Oldřicha I. českého knížete, a 2 mince Boleslava Chrabrého, tedy typu Dux Inclitus a Mogilno. Tady bych chtěl předeslat, že vlastně i ta v nejstarším soupisu mogilenského nálezu je uvedena z těchto 4 mincí pouze jediná, a to tedy Oldřichova vládní mince. Teprve v FMP se pak objevuje Dux Inclitus. Zatímco tedy mince Mogilno a z Mogilna polské a česká nevládní ražba vlastně v soupisu uvedeny nejsou. Na podložních lístcích tohoto nálezu navíc je tedy upřesněno i v polské literatuře nepříliš přesně známé datum nálezu tohoto pokladu, udávaného v dřívějších dobách jako Plock 3 na rok 1907. Někde se uvádí právě hypoteticky okolo roku 1906. Tady tedy vidíme, že vlastně, ještě bych chtěl předeslat, ty polské nálezy 10. století, které máme, a mince, které máme dochované Boleslava Chrabrého, tak mají všechny nálezové okolnosti, zatímco u těch 27 brakteátů, o kterých budu mluvit na konci, je to přesně naopak. Tam vůbec tedy neznáme nálezové okolnosti, ze kterých pokladů tyto mince jsou. Nicméně tato kolekce vlastně představuje i tedy některé unikátní mince, které jsou známy tedy Boleslava Chrabrého, které jsou známy tedy jenom v jediném kuse, jak si ukážeme. Další nález, tedy, ze kterého je v Chaurově sbírce mince, je denár, teda nález z Kujav z roku 1914, kdy tedy jedinou mincí, která je v naší sbírce, je mince Boleslava Chrabrého, takzvaný svatý Václav, svatováclavský denár. Toto je taky jediná mince, která je tedy uvedena v FMP přímo i tedy v tom současném soupisu z těch, který tady budu prezentovat. Tady bych se trošičku pozastavil u této mince s tím, že tento denár vlastně, proč se také tyto denáry dostaly do té Chaurovy sbírky, protože tedy, jak jistě víte, na přibližně 1 rok ovládl Boleslav Chrabrý až na Český Vyšehrad celé Čechy a vládl tedy i v Čechách, a proto některými badateli byl považován za českého knížete a jsou mu přidělovány některé české ražby. Od toho se v tuto chvíli dost ustupuje, s největší pravděpodobností tedy Boleslav Chrabrý v Čechách nerazil.
Nicméně obzvlášť tento denár je tedy pro tu vazbu mezi Čechy a Poláky ve vývoji numismatiky důležitý. Tato mince byla považována na počátku 20. století za nejstarší českou minci vůbec badatelem Gustavem Skalským, kdy tedy tento názor publikoval při svatováclavském miléniu v roce 1929. Nicméně samozřejmě nálezy a numismatická věda a ostatní numismatici v podstatě okamžitě tento názor vyvrátili a správně jej přidělili do Polska. Pak je tu jeden nález, který není příliš dobře tedy lokalizován, nicméně tedy můžeme mluvit, protože byl nalezen před rokem 1910 a označen jako Polsko, tedy Polsko pravděpodobně v té době kongresové, tedy z této části, z některého z nálezů se tedy našel tento vzácný denár Boleslava Chrabrého, Suchodolský 4, který je znám v několika málo kusech. To v podstatě jsou tedy ty polské nálezy, které obsahovaly polské denáry. Tady pak tedy bych rád předeslal, že z těch 3 slezských nálezů, tedy zdejších, jsou v tom prvním nálezu z Bystřice, je ve sbírce Karla Chaury pouze tedy denár český Boleslava II. Typu Cách 112. Jinak sbírka Národního muzea jako taková pak obsahuje ještě dalších 21 kusů z tohoto nálezu, taky tedy českých, nikoliv jiných. A pak tu máme jeden unikátní nález, který tedy byl publikován kolegyní Zakřevskou, která bohužel tam došlo k jakémusi nedorozumění, co se týče lokalizace tohoto pokladu, a teprve tedy při té revizi Chaurovy sbírky a její publikace, jak vidíte na podložním lístku, je ta lokalizace této mince zcela jednoznačná, tedy byl nalezený ve Slezsku u Vratislavy, a to tedy s otazníkem, někde tedy v okolí Vratislavy, ale sám Chaura nevěděl tedy kde přesně. Jedná se o velmi vzácný denár, tedy o unikátní denár, který je známý pouze z tohoto jediného kusu u nás v Národním muzeu, kam tedy přišel ze sbírky Františka Rudolfa a Karla Chaurových. Ten třetí slezský nález pak je nález ze Zálesí Šlonského, kde tedy jedná se taky o jediný brakteátový nález uvedený ve sbírce, tedy v podkladech po obou Chaurech. A to je tedy nález 4 denárů, z toho 3 denárů Přemysla II. Otakara a 1 denáru Václava II. Nicméně tedy bohužel žádný z těchto tedy denárů, brakteátů, který se dostal do Chaurovy sbírky, nebyl tedy brakteátem slezským. Ale to je pandán k tomu, aby jsme se tedy přesunuli k druhé části tedy mého referátu, a to jsou vlastně slezské mince, nebo raně středověké slezské mince brakteáty ve sbírce Karla Chaury. Tyto mince jsou rozděleny bohužel do dvou svazků publikace Chaurovy sbírky, kde ta byla striktně rozdělena přibližně rokem 1201. Tady bych chtěl předeslat, že tedy ani jedna z těch 27 mincí nemá nálezové okolnosti, nevíme tedy, kde byly nalezeny, jenom vlastně jedna jediná z nich nově je přidělována do Horního Slezska.
Ostatní tedy jsou mince dolnoslezské. Tady bych chtěl ještě poděkovat i panu profesoru Vaškevičovi za pomoc při novějším určení a přidělení těchto mincí, které tedy v podstatě tedy by mělo odpovídat tomu nejnovějšímu názoru na přidělení. A budeme případně si i moci říci, že tedy komu byly přidělovány v minulosti. Co se týče tedy těch nejstarších brakteátů, tak jedná se o 3 brakteáty Boleslava Vysokého, které nejnověji tedy považuje Boris Paškevič za ražbu z let 1178 až 1201. Tedy jedná se tady o toho orla, který ukazoval i kolega Witold Nakelský. A poté tedy druhou vražbou je tedy mince opět přidělovaná Boleslavu Vysokému s ptákem a sluncem, nebo jak někteří jiní autoři uvádí s hlemížděm. A třetí mincí je mince tedy Friedensburg 31, opět tedy z toho nejstaršího období ražby brakteátu za Boleslava I. Vysokého na Vratislavsku. Další soubor mincí patří z Vratislavska Jindřichu Bradatému. Je to 10 mincí. V podstatě u všech by se dalo zopakovat to samé. Původně byly přiřazovány Boleslavu Vysokému, později tedy Jindřichu Bradatému, a to buď do vratislavské či lehnické mincovny, někteří tedy potom striktně jenom do vratislavské, a tedy podle sdělení Borise Paškeviče byly tyto brakteáty raženy přibližně v letech 1210 až 1220. Jedná se tedy o soubor 10 brakteátů, tady ty hlava pod klenbou, nad níž je zkratka jména Johannes, Joch. Poprsí mezi trojtečkami pod klenbou se 3 věžemi, opět tedy kladený do let 1210 až 1220. Hlava pod klenbou se 3 věžemi, poprsí zpříma s mečem v pravici a praporcem v levici, tedy s hladkým obvodkem. Poprsí zleva s písmeny pravděpodobně tedy EO a MC. Hlava mezi věží a žezlem, vnitřní dvojitý obvodek je perličkový a vnější hladký. Mince je bez opisu. Hlava zpříma mezi kuličkami a s enigmatickým nápisem. Postava zpříma s pozdviženýma rukama. 2 poprsí, mezi nimi sloup, tedy, a 2 hlavy v oválech, pod nimiž tedy dvojitý oblouk a nad nimi písmeno O mezi tečkami. Mladší část těch brakteátů pak tvoří ražby z Vratislavska Jindřicha III. Bílého, tedy tady slezská orlice s perizoniem na prsou, s rozepjatými křídly čelně hledící, a na širokém okraji tedy opis Henricus Lux. Již tady tedy uvedený denár s polovinou lva a orla, připisovaný Přemyslu II. Otakarovi jako regentovi za Jindřicha IV. Proba. Tady máme tedy 3 mince z tohoto, nebo 2 mince z tohoto období. Tady bych chtěl předeslat, že pro určení této mince tedy za tedy minci z období té regentské vlády Přemysla Otakara II. Je samozřejmě hypotetické. Chtěl bych tu ale však trošičku i upozornit na jednu důležitou věc, že je možné, že by tato ražba nebyla čistě slezská, protože polovina lva a polovina orla byla vlastně znakem vedlejší větve Přemyslovců, takzvaných Děpolticů,
kteří vládli ve východních Čechách, Klacku, a kteří tedy po vyhnání z Čech se právě uchýlili na Vratislavský knížecí dvorec. Takže tady je možné, že by to mohlo být, že by tato ražba mohla být tedy ražbou děpoltickou. Další tedy ražba s kráčejícím korunovaným jednoucasím lvem, připisována Přemyslovi jako regentovi. A pak je tu tedy ražba, která je připisována Jindřichu IV. Probovi na základě tedy jakýchsi obrazových analogií s typem Friedensburg 559. A v podstatě podle mého názoru tedy je to spíše další ražba tedy z období vlády, teda regentské vlády Přemysla Otakara díky té korunované hlavě. Pak je tu jediná hlohovská ražba Jindřicha III. Hlohovského, tedy s orlicí s rozepjatými křídly, a jediná opolsko-ratiborská, tedy hornoslezská ražba, který podle Baškěviče byl tento typ pravděpodobně ražen na Opolsku v 70. letech 13. století. Do té doby však byla přiřazována mezi nepřiřazené slezské ražby, jako i tedy posledních 8 ražeb, které jsou tedy neurčené, nepřidělené do druhé poloviny 13. až po počátek 14. století. Tady bych tedy skončil a děkuji vám za pozornost a jestli máte nějaké dotazy. Bardzo dziękuję panu Wójcickiemu za przedstawienie zbiora haurów, monet znalezionych na terenie Polski i Śląska oraz zbiorę monet śląskich, które tam się znajdują. Czy w tej kwestii są jakieś pytania? Nie ma pytań, a jest pytań. Bardzo proszę. Mam jednego otázku, Luboc. Na prvním slajdu byla informace na téma nějaké ingoty z Birce Skaury. Ano. To bylo ingoty nebo slipky, či to je stejné? Ne, byla to jedna část tyčinky, polovina tyčinky a 2 placky střebrné. Ale to byla doba... Počátek 11. věku. Dziękuję. Bardzo dziękuję za wystąpienie. Dziękuję.